Zde vidíme termoobleček pro psa od firmy Manmat, který má zajišťovat psovi tepelný komfort. Popíšeme si konstrukci tohoto oblečku. Svrchní vrstvu tvoří polyesterová nešustivá tkanina s vodoodpudivou úpravou. Prostřední termovrstva je syntetické duté vlákno a spodní vrstva je funkční tkanina. Velikost oblečku určujeme podle délky psa, měřeno od obojku po kořen ocasu a přidáme asi tak 3 cm k tomu. Gumička na konci oblečku neslouží pro vlékání ocasu, ale pro vlečení postroje, aby se v běhu obleček na postroji nepřetáčel.